Lieve kijken het maar. Ik ga naar de kermis. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Party alarm! Atención! Woo!
dance. Tak dobrý přátelé, tady se opět zrychlená jízda pro vás. Kdo máte zájem na dobrý den, zkoumujte jízdenky. Dobrý den, zastopu. Na parkouta. Pojedeme dál? Jasně! Jo! Ale musíme všichni ruce. To tady nepojede. Je to tady konec jízdy. Tak jdu sám rze jízda, no a sedé kluci, hulky. Jízdy, vybukujte, jedeme dál, pojďte se bavit.